Co? Mně se tam nelíbí o tom latu. Co? Vypustit. Co je mi do na... Vypustit. Ještě jednou Zdenda a Milda vám děkuji. Rozkazy poslouchat, na mozek si porouchat, a na cestát nestráží, o to mě urádí. Ještě bych někoho chovat práskoho, tohle pro mě není kokotí zelení. Děkujeme, děkujeme moc, mějte se krásně a dáme si, no, ne, díky. Are you?